Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího dílu Hurá News. Kdybyste se divili, že mám trošičku chrapláček, není to žádným večírkem, ale nachlazením. Znáte to, vyleze sluníčko, já vylezu z nory tohohle studia jen tak nalehko, no a je to. Každopádně, dneska se spolu podíváme na zajímavou službu od Apple, která vám pomůže s nákupem nového iPhoneu. Řeknu vám, proč bude možná ROG Phone 6 či Xiaomi 12 Ultra už před létem, nebo jaký další počin si pro nás připravila společnost Nothing. Než se do toho ale ještě pustíme, sluší se poděkovat našemu sponzorovi, značce Niceboy a jim krásným sluchátkům HIVE Beans, která seženete už pod 800 a nabídnou líbivý design, celkovou výdrž až 20 hodin na jedno nabití, voděodolnost IPX4 a skvělý zvuk s technologií Max Bass. Link na ně najdete samozřejmě jako vždycky dole v popisku videa. Tak jo, a teď už jdeme na další díl Hurá News. Po Apple Care Plus a Apple Card a dalších tisíci Apple službách se nám rýsuje jedna, která by mohla zajímat snad úplně všechny, komu se nechce vždycky utrácet za nový iPhone a pak hledat kupce na ten svůj starý. Podle agentury Bloomberg totiž Apple připravuje nový speciální program, který vám umožní si za trvalý měsíční poplatek nový iPhone pouze pronajmout, no a podobně jako u iCloudu nebo Apple TV Plus prostě budete jenom platit měsíční poplatek. Tato služba by měla být představena v rámci keynote o nových iPhonech 14 a samozřejmě bude hodně záležet na tom, jak si bude Apple nových iPhoneů na pronájem cenit. Logickou snahou Apple je z vás vylákat samozřejmě měsíčně co nejvíc peněz, no ale když se ohlédneme do minulosti, výrobce už spoustu svých jednotlivých služeb sjednotil pod jedno předplatné s názvem Apple One. Přidat tak do současné služby ještě i hardware navíc by tak nemuselo být vůbec složité, no a v konečném důsledku bychom mohli všichni při konsolidaci služeb včetně telefonu ještě ušetřit. Druhou možností je pak ze strany Apple samozřejmě snaha o to přilákat další uživatele, kteří nemají velké jednorázové sumy na nový telefon. No ale byl by pro ně stravitelnější vždycky měsíčně současně se složenkami zaplatit i za svůj telefon. Víceméně by šlo o to samé, jako když si koupíte klasický svůj mobil na Cetelem či Homecredit, jenom s tím rozdílem, že u Apple platíte pořád, ovšem menší sumu, telefon není váš a jakmile vyjde nový model, dostanete nový model podle tarifu, který platíte. To znamená, za iPhone 13 nebo iPhone 14 tím pádem budete platit jinou sumu než za 14 Pro Max. Nemusíte se pak starat o to, co se starým mobilem, za kolik jej prodáte, nebo si naopak nechat ten svůj původní, dokud na něm neodejde baterka nebo cokoliv jiného. Zrovna v neděli jsem vám dal na Twitteru takový malý dotazník, jak jste na tom se zdravím baterky u vašeho mobilu. Tak tam mrkněte, link máte dole v popisku videa, dejte follow a pošlete fotku té vaší baterky, po jak dlouhé době, na kolika procentech jste. Tento týden se představilo nové a nádherné Vivo V23 a jestli jste ho recenzi neviděli, určitě byste si neměli nechat tento telefon ujít. Jde o jeden z nejkrásnějších telefonů poslední doby s hranatým designem, tenoučky modulem foťáků, lesklými boky a překrásnými zády se speciálním materiálem reagujícím na UV záření. Jakmile telefon vystavíte slunečnímu svitu, jinak zlatavě růžová záda změní barvu na modrozelená a vypadá to ale velmi efektně. Samozřejmě design není všechno a tak se telefon pochlubí i 3 foťáky na zadní straně, hlavním 64 megapixelem, 8 megapixelem širokouhlým a 2 megapixelem makrem. Trošičku netypicky na přední straně pak najdete ve dvojitém výřezu dvojici 50 megapixelů a 8 megapixelových selfiečkových foťáků, doplněných ještě o 2 silné diody pro přisvícení ve zhoršených světelných podmínkách. Telefon pochopitelně primárně cílí na milovníky selfie či vlogery, no ale nemusí se stydět ani právě za své zadní foťáky, anebo použitý MediaTek Dimensity 920. Cena je 11 990 se sluchátky Vivo zdarma a jak už jsem říkal, určitě mrkněte na páteční recenzi, myslím, že vás ten telefon zase mile překvapí a link zase je dole v popisku videa. Jak vrtkavé mohou být dodavatelské vztahy, o tom se právě v těchto chvílích přesvědčil Samsung. S jeho kvalitou výroby Snapdragonu 8 první generace totiž tak není úplně spokojený Qualcomm a tak se trochu nezvykle po půlročním hostování vrací zpět do továrny TSMC. TSMC. Ona nespokojenost totiž pramení z pouhé 35% úspěšnosti při výřezu nových procesorů z jedné desky u Samsungu oproti TSMC s dvojnásobnou úspěšností. Logicky se tak nechce Qualcommu dotahovat dvojnásobně drahý výrobní proces. Chápu, že tato zpráva sama o sobě není zrovna tak úplně zajímavá pro takovou tu masovou většinu uživatelů, ale počkejte, onen přechod by měl být výrazně rychlý a už v květnu bychom se údajně mohli dočkat prvního procesoru s názvem Snapdragon 8 první generace Plus, nebo Snapdragon 8 generace 1 Plus. Pominuli poměrně divné označení, protože po generaci 1 bych asi tak očekával spíš generaci 2. Tím nejzajímavějším na celé zprávě je onen květnový termín, po kterém se dozajista ale přistaví i spousta telefonů. A jestli to bude jako každý rok, dočkat bychom se měli tím pádem ROG Phone 6, herních nubí, nebo třeba Xiaomi 12 Ultra už právě před letošními prázdninami. A když už jsem se zmínil o Samsungu, jednu zprávičku jsem vydoloval na Twitteru u Ice Universe, což je nedozírná taková ta studnice z velké většiny pravdivých líků. Ten poslední se zmiňuje o chystaném třetím ohebném, nebo spíš netypickém telefonu od Samsungu. Nový kousek by měl stejně jako jeho bráškové nést označení kategorie Z, jestli ji kvůli tomuto písmenu teda mezi tím Samsung třeba nepřejmenuje. A podle všeho nese nový prototyp, kódové označení Diamond. Výjít by měl v druhé polovině letošního roku, což by zase odpovídalo zhruba na tu srpnovou konferenci, kde se dřív přestavovaly Noty a v loni nahradila série ohebných telefonů. Podle Ice Universe by ovšem třetí telefon měl mít oproti zbylým dvěma rolovací displej, o jehož konceptu se výrobce zmínil už na proběhlém veletrhu CES v Las Vegas. Pravděpodobně ale ovšem půjde, vzhledem k novému konceptu, o velmi limitovanou edici, kdy si výrobce na malé sérii otestuje funkčnost celého zařízení. Víceméně tohle asi dává rozum. Vzpomeňme si totiž, jaké porodní bolesti provázely první ohebný fold, a taky nasnadě celou chybu znovu samozřejmě neopakovat. V návaznosti na tuto zprávu se ovšem ozval i druhý známý leaker, Ross Young, kterého jsem již mnohokrát také citoval s informací, že podle dodavatelů displejů se ovšem odložil nedávno třetí ohebný telefon na neurčito. Ross také zmínil, že podle posledních informací, které ovšem plánuje teda znovu ověřit, by třetí ohebný telefon neměl být rolovací, ale otvírací, s dvěma panty podobně jako třeba nějaké dvoukřídlové dveře. Podle výrobců displejů je totiž ten způsob daleko šetrnější k displejům než ten rolovací. Před pár dny unikly také kompletní specifikace a cena tabletu od OnePlus, o kterém se víceméně spekuluje roky, ale nikdy nepřišel. Značka, která se profilovala jako výrobce šlapající ostatním na paty s telefony s označením Flagship Killer, se v loňském roce schovala zpátky pod křídla materského opa, no a pravděpodobně se nás chystá zásobovat více zařízeními. Osobně ale spíš čekám, kde se pozice OnePlus nakonec tak zakotví, uchytí, protože v poslední době se spíš kolem tohoto výrobce šíří víc negativních než pozitivních zpráv. Vemte si, že 9T se zrušilo, OnePlus 10 Pro už nemá celosvětovou premiéru, ale zvlášť čínskou, no a mimochodem příští týden má tu globální, navíc je novinka v mnohých ohledech horší než předchůdce. Chaos plánuje i v rámci samotné nadstavby a původní rychlé vydávání aktualizací také vzalo za své. Z OnePlusy tak už jen skomírající ohýnek takové té nedávno skvělé společnosti a nebýt tak skvělých telefonů, jako je Nord 2 a teoreticky chystaný Nord 3, o kterém jsem mluvil minulý týden. Pravděpodobně už by se značka propadla někam, kde je u nás třeba dneska takové TCL či Alcatel. Každopádně nový OnePlus Pad 5G by měl být opravdu velkým tabletem s 12,4 palcovým OLED displejem se 120 Hz obnovací frekvencí a Full HD plus rozlišením. Z hardwarové výbavy by pak zařízení měl pohánět už 3 roky starý Snapdragon 865, který ovšem stále má co nabídnout z pohledu výkonu, a o jeho energii by se měla starat 10 000 baterka se 45 W rychlým dobíjením. Z další výbavy pak 6 GB operační paměti se 128 GB úložištěm, dvě kamerky na zádech, jack na sluchátka a všechno by mělo běžet na Androidu 12. Jakou podporu ovšem dostane tablet za uvažovanou cenu přepočtu 13 000 Kč, zatím pochopitelně nevíme. A když už mluvím o OnePlus, mrknu se i na Karla Peje, který OnePlus dříve s Petem Lau zakládal. Minulý rok odešel a založil si s pár známými novou společnost Nothing. Ta se zatím za zhruba rok své existence pochlubila pouze jedním modelem průhledných sluchátek, a tak se víceméně čeká, co se představí dál. Na konferenci, která proběhla tento týden, jsme se ovšem žádného dalšího produktu nedočkali, no a víceméně přišly pouze informace o chystaných zařízeních a takových těch vizích do budoucna. Tou hlavní je vybudování celého ekosystému s názvem Nothing OS po vzoru Apple, který by měl být otevřený a komunikovat se spoustou dalších zařízení, a protože pro takový ekosystém potřebujete nějaké klíčové zařízení, kolem kterého se všechno točí, informoval nás Pej i o chystaném telefonu Nothing Phone 1. Dozvěděli jsme se ovšem pouze o tom, že takové zařízení se chystá bez nějakých zásadnějších detailů a mělo by být uvedeno právě někdy v průběhu léta letošního roku. Vlastně jediné, co bylo vidět, byla relativně čistá nadstavba Androidu 12, připomínající třeba prostředí od Motorola. To znamená opravdu hodně čisté řešení s minimálními prvky oproti tomu, jak to třeba znáte s těma maximálníma natlačenýma nadstavbama od Xiaomi. Nothing si dokonce tak věří, že o svém ekosystému tvrdí, že bude jediná konkurence pro Apple. Docela ambiciozní asi vzhledem k tomu, že mají po roce jenom jeden produkt a chtějí se poměřovat třeba, já nevím, s takým velikánem jako Samsung, produkující od ledniček, praček přes další chytrou domácnost až po televize či mobilní telefony. Jestli si v Nothing neukousí tak trošičku moc koláče a nedopadne pak celý ekosystém a mobilní telefon tak trochu jako mobilo od značky Red, která, to určitě možná znáte, to je firma, která produkuje profesionální kamery, jimiž natáčí celý Hollywood. Ta vyrobila samozřejmě relativně drahé zařízení, ovšem po fiasku první generace se umluvil s tím, že uvede druhou generaci svých telefonů, na jejíž vydání už ale ovšem nikdy nedošlo. Každopádně přeju společnosti Nothing všechno dobré, čím více konkurence, tím lépe. A pokud budete mít chuť ochutnat něco z Nothing o trošičku dřív, výrobce slíbil dodání jeho launcheru pro vybrané telefony v průběhu letošního dubna. Aspoň se každopádně máte na co těšit. Stejně jako na recenzi Galaxy A53 anebo na globální představení Xiaomi 12. Takže, jestli jste to ještě neudělali, nezapomeňte dát teď odběr, ať vám tyhle recenze nebo další díl Hurá News z neděli neuteče. Díky hrozně moc za sledování, mějte se krásně, hezký zbytek neděle a čau u dalšího videa.